zaměřeného na úlohy z planimetrie, které se vyskytují v maturitních zkouškách. Připravila jsem si pro vás celkem 6 úloh, tak se na ně pojďme podívat. Z pravoúhlého trojúhelníku ABC byl odstřižen bílý trojúhelník CED, s tím, že platí následující vzdálenosti. Máme je tu zapsány a máme je tady i nakresleny v obrázku. Jaký je obsah tmavého čtyřúhelníku ABDE? Tak, když se podíváme na ten čtyřúhelník, tak to není lichoběžník, je to nějaký obecný čtyřúhelník a chceme-li vypočítat jeho obsah, bude to poměrně náročné, kdybychom si to chtěli teda počítat přímo. Jo? Proto se častokrát vyplatí, spíše než to počítání přímo toho obsahu, tak vzít rozdíly nějakých dvou útvarů, u kterých jsme schopni spočítat ten obsah jednodušeji. Tady by bylo asi ideální vzít si velký trojúhelník ABC, odečíst od něho malý trojúhelník CED a tím vlastně určit, jaký je obsah toho čtyřúhelníku. Jo? Takže obsah, který já budu hledat, bude teda obsah trojúhelníku ABC minus obsah toho trojúhelníku CED. Takže já potřebuji spočítat tyto obsahy. Takže obsah trojúhelníku ABC se dá teda spočítat jak? Potřebuju teda stranu a výšku na tuto stranu. K stranou může být třeba AC. Délka strany AC je 4 cm, je to od Ačka k Ečku. A další 2 cm je to od Ečka k Cčku. Jo, to znamená, celá strana má 6 cm. Tak, výška na tu stranu je vlastně druhou odvěsnou toho pravoúhlého trojúhelníku, jo? Protože výška je strana, která je kolmá a prochází protějším vrcholem, což je přímo ta druhá odvěsna. A která má vlastně délku 3 plus 5 cm, to znamená 8 cm. Takže obsah toho trojúhelníku ABC bude 6 krát 8, to je ta strana krát výška, lomeno 2. Jo, to znamená 6 krát 8 je 48, děleno 2 je 24 cm čtverečních. Takže to je obsah celého trojúhelníku ABC. Potřebuji teda od toho odečíst obsah toho trojúhelníku CED. Takže obsah trojúhelníku CED je kolik zase. Takže strana tady CE, to jsou ty 2 cm. K tomu výška kolma je zase ta druhá odvěsna, co znamená, to jsou 3 cm, lomeno 2. No, takže to máme 3 cm čtvereční. No a potom teda obsah toho čtyřúhelníku, který máme určit, je 24 minus 3, takže 21 cm čtverečních. Jo? A první maturitní úlohu máme hotovu. Tak podívejme se dál. Teď tu máme šestiúhelník, který je složen z bílého lichoběžníku a dvou tmavých rovnoramených pravouhlých trojúhelníků. Je vhodné si pořádně přečíst to zadání, abychom věděli, jaké tam jsou vlastně ty důležité vztahy. Výška lichoběžníku jsou 4 cm. Takže výška, tady mám ten lichoběžník, toto jsou 4 cm. Jedna základna měří 6 cm a obsah je 32 cm čtverečních. Tak my nevíme, která z těch dvou základen je 6, můžeme si to označit zatím, jak chceme, když to pak přeznačíme. Jo? Takže když si označím třeba tu delší základnu, že bude mít 6 cm, a obsah je 32 cm čtverečních. Tak, já samozřejmě musím začít tím lichoběžníkem. U toho vím nejvíc. Chceme spočítat obsah toho celého šestiúhelníku ještě, jo? Takže když já začnu tím lichoběžníkem, tak mám obsah lichoběžníku, takže obsah lichoběžníku je jedna základna plus druhá krát výška lomeno 2.
Jo? S tím, že je jedno, jestli si teda Ačko dám těch 6 nebo Cčko těch 6, protože pořád je tam sčítání, platí komutativní zákon, takže já si to můžu prohazovat. Je to teda fuk, my zjistíme pak, která z těch dvou je delší. Takže dosadíme, co známe. Takže vím, že obsah je 32. Stranu A jsem si označila, že má těch 6 cm. Plus C. Výška jsou 4 cm lomeno 2. Jo, takže z tohohle jednoznačně určíme tu druhou základnu. Takže 32. Budu mít teda 6 plus C. A 4 děleno 2 jsou 2. Vydělím 2 a odečtu tu 6. Takže 32 děleno 2 je 16. A minus těch 6 je ta strana C. Takže strana C má 10 cm. Takže jsme zjistili, že ta delší je 10 a ta kratší je 6. Takže si to tady přeznačím. Jo, ale vůbec nic se neděje, že jsme to měli naopak. Vůbec nevadí, teď si to tady zaznačíme. 10 a 6. A jdeme počítat obsah celého šestiúhelníku. Takže obsah toho lichoběžníku mám, to je 32. Pro obsah celého útvaru potřebuju samozřejmě ještě obsah jednoho trojúhelníku a obsah druhého trojúhelníku. Takže celkový obsah bude S1 plus S2 plus těch 32 pro ten lichoběžník. Jo? Takže celkový obsah S1. Takže víme, že to jsou rovnoramené pravouhlé trojúhelníky. Jo? Máme to tady v tom textu. To znamená, když jedna odvěsna je 10, tak i ta druhá musí být 10. Stejně tak i v tom druhém trojúhelníku 6 a 6. Takže obsah toho prvního trojúhelníku pak bude strana, což je 10. Výška na tu stranu, to je vlastně ta druhá odvěsna, to je taky 10, lomeno 2. Plus S2, úplně stejně, to znamená základna je 6. Výška je zase 6, lomeno 2. Plus 32. Takže 100 děleno 2 je 50, 36 děleno 2 je 18, plus 32, což je 100 a centimetrů čtverečních. Jo? Takže to je obsah celého toho šestiúhelníku a my vlastně máme hotovo. Tak, podívejme se dál. Teďka tady máme zakresleny tři rovinné útvary s vrcholy v mřížkových bodech. Jo, aby bylo jasné, že opravdu ty vrcholy leží na těch mřížkách. Jaký je součet obsahu všech tří rovinných útvarů? Takže já si je označím. Budu mít S1, S2, S3. A chci obsahy všech těch útvarů. S tím, že jeden ten čtvereček má 1 cm čtvereční. To znamená prakticky, že délka hrany toho čtverce je 1 cm. Jo? Takže jdeme na to. Takže u obsahu S1 se jedná teda o trojúhelník. Pro trojúhelník potřebuju délku základny a délku výšky. Já si to tady označím. Takže základna, to je zde, že jo, nejspíš. Takže ta má, to je tvořena kolika dílky? Mám tu 1, 2, 3, 4, 5, 6 dílků celkem, jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 dílků je základna strana A. A výška? To je jeden dílek a ještě jeden dílek do vrcholu, takže 2 dílky. Takže obsah toho trojúhelníku bude strana krát výška lomeno 2. No, takže 6 x 2 děleno 2, což je teda 6 cm čtverečních. To je teda ten trojúhelník. Druhý útvar, který tady máme, je kosodelník S2. Takže S2. Obsah kosodelníku je strana krát výška na tu odpovídající stranu. Jo, jsou to vlastně dva trojúhelníky, to znamená, není to A krát VA lomeno 2, ale jenom A krát VA. A potřebuju teda zase délku strany, takže to jsou tři dílky, takže strana má tři dílky. A výška na tu stranu,
to je tato vzdálenost, že jo? Tak si spočítáme, kolik to je dílků. To je 1, 2, 3, 4 dílky. Takže obsah toho kosodelníku je potom 12 cm čtverečních. No a nakonec tady máme lichoběžník a pro obsah lichoběžníku potřebuju toho nejvíc, potřebuju oboje základny, ty musím sečíst a vynásobit výškou a vydělit dvěma. Takže základna jedna má jeden dílek, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, takže jedna základna je 5, druhá základna jsou 2 dílky, krát výška, výška je 1, 2, 3 dílky, lomeno dvěma. Tak, to znamená 5 plus 2 je 7, krát 3 je 21, lomeno dvěma centimetrů čtverečních. Tak a celkový obsah je pak samozřejmě dán součtem těchto obsahů, protože oni chtějí součet obsahů, takže 6 plus 12 plus 21 polovin. Takže 18 plus 21 polovin, dáme si to asi na poloviny, takže 36 plus 21 je 57 polovin centimetrů čtverečních. Jo, a tím jsme teda spočítali to, co po nás chtěli, součet obsahu všech tří rovinných útvarů. Takhle teda v těch mřížkách. Tak, čtvrtá úloha. Teďka tady máme do kružnice se středem S a poloměrem 3 cm je vypsán šedý útvar. Jo, obrazec A, S, B, C, D. Vypočítat obsah toho útvaru. Takže to šedé nás zajímá obsah. Takže my máme teda kružnici a poloměr má 3 cm. To znamená vzdálenost teda středu od libovolného bodu na kružnici jsou 3 cm. To znamená toto je 3, stejně tak toto je 3, toto je 3 a i toto je 3. Tak, když budu chtít spočítat obsah toho útvaru, tak když se na něj podívám, je vlastně tvořen třemi rovnoramennými pravouhlými trojúhelníky. Takže když já si spočtu obsah jednoho toho trojúhelníku, tak mi pak stačí jenom vynásobit třemi a mám celkový obsah. Takže jak by se dal spočítat obsah toho trojúhelníku? Takže obsah trojúhelníku je zase strana krát výška lomeno dvěma. Jedna strana, jedna ta základna, jsme říkali, že má 3 cm. Výška na tu stranu je vlastně ta druhá odvěsna v pravouhlém trojúhelníku, opět. Takže 3x3, lomeno dvěma, je obsah jednoho toho trojúhelníku. To znamená 9 polovin cm čtverečních je obsah jednoho toho trojúhelníku. Já chci celkový obsah toho útvaru. Říkali jsme, že je tvořen teda třemi trojúhelníky, takže obsah bude třeba 3x obsah toho jednoho trojúhelníku, takže 3x 9 polovin, což je 27 polovin centimetrů čtverečních. Jo? A tím máme teda hotovo. Tak, to byla rychlá úloha, pátá úloha. Vzor na dlaždici tvoří 4 shodné obdélníky a čtverec uvnitř. Obvod každého z obdélníků je 30 cm. Máme vypočítat, jaký je obvod celé dlaždice, jo, to bude za A, a za B, jaký je obsah té dlaždice. Takže víme, že obvod toho obdélníku je 30 cm. To znamená, obdélník má samozřejmě strany A a B, tady zase A a B. Takže víme, že 2A plus 2B je teda 30 cm. Jo? A chceme obvod celé dlaždice. To znamená, zajímá mě, jak to bude vypadat s tou dlaždicí takhle dokola. Tahle ta celá vzdálenost nás zajímá. Vlastně délka tady té červené čáry.
okolo. Jo, to je lomené čáry. Tak, takže čím je ta celá červená čára tvořena? Pojďme si to zaznačit. Takže když začnu tady, tak tohleto je vlastně strana B. To je strana A, takhle dokola, zase strana B, pak je tu strana A, pak je tu strana B, strana A, strana B a strana A. Jo, to je za A. Takže dohromady mám tu kolik? Mám tu 4 Ačka a k tomu ještě 4 Bčka. A to je dohromady celý obvod té dlaždice. Tak, když si toho trošku upravím, tak ten obvod je vlastně dvakrát 2A plus 2B. Víš, vytknu teda dvojku z toho součtu pro ten obvod. No a já vím, že 2A plus 2B je vlastně 30. Mám to tady nahoře. Takže toto je 30. A tudíž obvod té dlažice potom bude dvakrát 30. To znamená 60 cm. No a úloha 1 je hotová za A. Tak za B. Jaký je obsah dlaždice? Takže obsah samozřejmě je to čtverec. Obsah je teda strana krát druhá strana. S tím, že jedna strana má teda délku A plus B, že jo, protože to celé je ta strana. To znamená, délka strany jedné je A plus B, délka druhé strany je také A plus B. Jo? Takže A plus B, to celé na druhou, je vlastně obsah té dlaždice. Tak a já teďka potřebuji vědět, kolik je vlastně A plus B. No, když se zase podívám na tu první rovnici, jedinou, kterou vlastně mám, a tu rovnici vydělím dvěma, nebo tu dvojku vytknu a potom vydělím, tak zjistím, že A plus B, že dělím dvěma, takže 2A děleno dvěma je A a 2B děleno dvěma je B, se rovná teda 30 děleno dvěma 15, takže A plus B je 15. A tudíž A plus B to celé na druhou bude 15 na druhou, což je 225 cm čtverečních. Jo, a to je tím pádem ten obsah. Takže my jsme vlastně vyšli jenom čistě z toho, co jsme měli zadáno, a vůbec nás nezajímalo, jaké ty délky jsou. My to ani nejsme schopni jako vypočítat. Nám stačí jenom vědět, jaký je vztah mezi těmi součty. Jo? A máme to hotovo. Tak a poslední úloha. Pozemek tvaru půlkruhu je třeba oplotit. Na rovnou část se použije 28 metrů pletiva. Kolik celých metrů bude nejméně potřeba na zbytek plotu? Takže my teda víme, že průměr, to je vlastně půlkruh, jak nám sami řekli, že ten průměr toho půlkruhu je 28 metrů. Mě zajímá, kolik budu potřebovat na zbytek. To znamená, z čistě matematického hlediska, já budu vlastně počítat obvod půlkružnice. Že? Obvod celé kružnice víme, že je 2πr, jo? Že obvod kružnice víme, že je 2πr, ale já nechci celou kružnici, já z ní chci jenom půlku, proto nepotřebuju 2πr, ale jenom polovinu z toho, to znamená πr. Jo? Nechci celou kružnici, já chci jenom půlku, proto chci jenom 2πr děleno dvěma. Tak, takže k tomu samozřejmě potřebuju R, abychom si to nemuseli ten vzorec upravovat pro D. No R nebude nic těžkého, poloměr z průměru z počtu tak, že průměr teda vydělím dvěma, či D lomeno dvěma, bude potom poloměr, takže 14 metrů. No a potom teda obvod té půlkružnice bude pi krát 14. Ještě to teda potřebujeme dopočítat. Pi je 3,14 krát 14. No a to je nějakých těch 44 metrů přibližně. Jo, tady máme 42, pak ještě nějaký drobný k tomu, takže 44 metrů.
No a tím máme teda úlohu opět hotovou. Zase úloha na půl minutky jenom k zamyšlení. Tak, takže to je všechno k té planimetrii. Když se na to podíváte, ty úlohy se většinou dají zvládnout během 2-3 minutek. Není to nic náročného, chce to se nad tím jenom trošičku zamyslet. Tak, pokud se vám video líbilo, budu určitě ráda za like, popřípadě komentujte, sdílejte a určitě nás odebírejte. Budu se těšit u dalšího.